Hezký den, vážení přátelé. Vítáme vás u 18. dílu nového vzdělávacího programu s názvem Resurgimento Challenge, který kompletní naleznete zdarma na www.životbezhranic.cz. V tomto 18. díle s názvem Jak si nebrat výroky od druhých osobně se zaměříme na to, proč má někdo vůbec potřebu srážet druhé, což nás dovede k určitému zamyšlení. Co vlastně to, že jste dotčeni určitým výrokem druhých, indikuje pro vás osobně? Pravda je totiž taková, že si berete osobně pouze to, na čem vám záleží. Na čem vám nezáleží, je vám v podstatě úplně jedno. A tak pokud někdo zaútočí na něco, co je vám jedno, rozhodně se vás to nedotkne. A nebo si berete osobně pouze to, u čeho si vnitřně sami sebou nejste jistí. A nějaká část vaší osobnosti pochybuje o tom, do čeho se útočník vědomě či nevědomě trefil. Protože pokud byste si tím, nebo sami sebou, byli 100% jistí, pak by se vás to nedotklo. Ale prostě byste mávli rukou, buď byste to nechali být, možná byste se rozesmáli, možná by nastala jiná reakce, ale rozhodně to je úplně jisté, nedotklo by se vás to. No a pokud jsme si tohleto řekli, pak je více než jisté, že to, co se vás dotkne, je něco, s čím byste sami měli něco udělat. Zbavit se této pochybnosti, zapracovat na zlepšení tak, aby bylo postupně méně a méně věcí, které se vás dotknou. A dnes s tím budete moci konečně něco udělat. Zahájit proces léčení, protože se s vámi rozdělíme o celých 10 typů, které vám pomohou nebrat si výroky druhých osobně. A přestat tak trpět. Jakmile tedy kliknete na link níže pod tímto videem, dozvíte se 10 kroků, které vám umožní nebrat si výroky druhých osobně. Nečekejte tedy již na nic a běžte si přečíst plné znění celého 18. dílu. Přeji vám hezký den.